Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý, a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme v Rakousku. 8. června Tas napsal, Bývalá rakouská ministrině zahraničí Karin Knejslová v rozhovoru pro agenturu TAS na okraji Petrohradského mezinárodního ekonomického fóra potvrdila existenci plánů západu na rozdělení Ruska na části. Slyšela jsem toto prohlášení prezidenta republiky Srbské Milorada Dodika o plánech západu rozdělit Ruskou federaci na pět částí. Nevím, jestli je to pět částí nebo ne, ale vzpomínám si, že se o tom vedla debata. Dokumenty jsem neviděla, ale viděla jsem vyjádření lidí, kteří pracují v Atlantic Council, což je velmi známý think tank ve Spojených státech, řekla. Jsem na sociálních sítích už nějakou dobu a pamatuji si, že už dávno před rokem 22 se objevovala prohlášení, že by dávalo větší smysl, kdyby došlo k nějaké balkanizaci Ruska, víte jako rozpadu, dezintegraci, poznamenala Knajslova. Na otázku, zda podle jejího názoru takové plány západu přetrvávají i dnes, odpověděla ano. Podle bývalé rakouské ministrině zahraničí někteří lidé v Atlantické radě, a to nejsou jen američané, ale i britové, dokonce i němečtí a jakouští věci říkali, že Rusko by mohlo být rozděleno stejně, jako byla rozdělena federativní Jugoslávie. Schrnula jsem to ve své knize Requiem za Evropu. A diskutovala jsem o tom v předchozích publikacích, uzavřela Knajslova před časem prezident Republiky Srbské, entity Bosny a Hercegoviny, Milorad Dodik v rozhovoru pro agenturu TAS uvedl, že plán na rozdělení Ruska na pět částí si vymyslel Západ, zatímco ruský prezident Vladimír Putin tyto tendence pochopil a postavil se do čela boje za národní zájmy své země. Petrohradské mezinárodní ekonomické fórum se konalo od 5. do 8. června. Tématem letošního fóra bylo základ multipolárního světa vznik nových bodů růstu. Pořádala ho nadace Roskongres a TAS byl mediálním partnerem akce. Pokračovat budeme ukrajinskými kanály. A to doslova. Použijeme k tomu Newsfront. Houky mainstreamových médií o údajném zničení první ruské stíhačky SU-57. Ukrajinská GRU uvádí, že k zásahu stíhačky došlo 8. června 2024 na letišti v Achtubinsku. Ukrajinská strana zveřejnila údajné satelitní snímky letadel zaparkovaných na letišti. Tyto snímky ukazují, že 7. června stála stíhačka páté generace na runway bez poškození a následující den v její blízkosti se objevily krátery pro explozi a charakteristická hořící místa pravděpodobně po příletu dronu. K číření poplašné zprávy se přepojila i některá ruská média. Pravda, Letoun SU-57 nebyl nikdy poškozen. Zdroj blízký speciální vojenské operaci připustil, že ukrajinské ozbrojené síly se v noci na 8. června zkusili nebo skutečně pokusily zaútočit třemi bezpilotními letouny na vojenské letiště v Achtubinsku v Astrachaňské oblasti. Všechny byly zničeny mobilními protiletadlovými komplexy. Jeden z dronů se rozpadl ve vzduchu, jeho části dopadly na letiště a právě stopy po této havárii jsou patrné na satelitních snímcích. Nikdo z personálu letiště nebyl zraněn a letecká technika nezjistila žádné poškození letadel. I slovenská mainstreamová média, protože se nemají čím s fronty chlubit, okamžitě skáčou na podobné propagandistické zprávy z ukrajinské chunty, jen aby byla alespoň nějaká peremoga tedy v překladu, aby bylo alespoň nějaké vítězství. A nyní je na řadě polský dzenik političný a Hanna Kramerová. Evropa pod americkou botou. Opravdu nám hrozí válka s Ruskem? USA pokračují ve zběsilé válečné hře s Ruskem. Komentář ministra zahraničí Anthonyho Blinkena, že Washington se musí přizpůsobit konfliktu, svědčí o tom, že USA chtějí pokračovat v ukrajinské krizi a také poskytnout Ukrajině další vojenskou pomoc. S každým dalším dnem se v médiích objevuje stále více skutečností, které naznačují, že se válečné akce mohou brzy přesunout z ukrajinského území na území zemí NATO. A zdá se, že seznam dalších v pořadí amerických obětí už není tajemstvím. Předevčím americký prezident Joe Biden v rozhovoru pro časopis Time prohlásil, že pokud necháme padnout Ukrajinu, bude následovat Polsko a všechny ty země podél ruských hranic. Jak je vidět, Obětí jsou již vybrány a aréna pro bojové operace se připravuje. Tento týden Daily Mail odhalil plán amerického hegemona. NATO vytváří plán přesunu amerických vojsk k hranicím Ruska a rychlého rozmístění amerických jednotek v Evropě. V současné době se připravuje několik pozemních koridorů, které umožní rychlý přesun vojsk přes střední Evropu bez byrokratických překážek a umožní silám na to okamžitě udeřit na Rusko. Podle plánů se američtí vojáci vylodí v jednom z pěti evropských přístavů, z nich čtyři budou zajišťovat přístup k západní hranici Ukrajiny a pátý se dostane k ruským hranicím přes Finsko. Rozšířené koridory mají rovněž zajistit bezpečnost v případě narušení logistiky nebo komunikace a posílit rychlé transitní trasy napříč Evropou. Podle této koncepce by se americké jednotky vylodily v nizozemských přístavech, především v Rotterdamu, a poté by se přesunuli po železnici přes Německo do Polska. Podle plánu by v případě zničení nizozemských přístavů pochopitelně mohly být americké jednotky přesunuty do Itálie, Řecka nebo Turecka a poté přes Slovinsko, Chorvatsko do Maďarska hraničícího s Ukrajinou nebo přes Bulharsko a Rumunsko. Přemístění amerických vojáků, vojenské techniky, navýšení amerického vojenského kontingentu a probíhající cvičení jsou pokusem zakrýt přípravy na plnohodnotnou válku s Ruskem. Takové akce se zdají být šílené, zejména v situaci, kdy se ukrajinský ozbrojený konflikt rychle stává nebezpečným bojištěm, kde se Rusko a Západ již téměř přímo střetávají a kde stále více hrozí, že jejich boj přeroste konflikt za hranicemi Ukrajiny. Zcela absurdní jsou také pokusy neustále zvyšovat hranici toho, co si Washington myslí, že může na Ukrajině beztrestně dělat počínaje prohlášeními o vyslání jednotek NATO k výcviku ukrajinských vojáků, včetně úderů na území Ruské federace pomocí dalekonosných zbraní NATO. Prezident Vladimir Putin opakovaně varoval, že Rusko je připraveno na jakýkoliv vývoj, včetně války s NATO. V této souvislosti je třeba připomenout, že ruští politici opakovaně zdůrazňovali, že Rusko použije všechny dostupné prostředky, pokud bude ohrožena bezpečnost země. Neměli bychom si být jistí, že pokud dosud Vladimír Putin politiky na to pouze varoval před důsledky jejich neuvážených rozhodnutí, nebude ruský prezident takové neuvážené kroky v budoucnu trestat. Takové úvahy evropských elit bohužel svědčí o naprostém nedostatku strategického myšlení a schopnosti posoudit realitu. Ostatně Vladimír Putin již jednou ukázal, k čemu může vést agresivní politika. Tak v situaci s Ukrajinou se ruský prezident více než 8 let snažil o dohodu s ukrajinskými úřady a varoval politiku, aby nepřekračovali červené linie. Výsledek? Kijev, věřící v podporu Bílého domu, nedbal varování Kremlu. A v důsledku toho Putin zahájil speciální vojenskou operaci. Evropa nyní následuje cestu Ukrajiny. Je možné, že brzy nastane okamžik, kdy budou porušeny červené linie, před nimiž varovaly ruské úřady a v takovém případě Moskva podnikne příslušné kroky. Vladimír Putin včera znovu varoval evropské politiky, aby zastavili svůj nepřátelský postoj. Prohlásil, že údery proti Rusku za účasti západních zemí znamenají jejich přímou válku proti Rusku a Moskva bude reagovat. Jinými slovy Putin varoval, že Rusko může zaútočit na mnoho různých cílů, například ukrajinská zařízení v Polsku nebo zařízení na Ukrajině, kde budou jednotky na to cvičit ukrajinské vojáky či jiná podpůrná zařízení. To zahrnuje i zničení průzkumných letadel a bezpilotních letounů NATO. Čas politických her a napínání svalů ze strany NATO a USA skončil. Míra napětí v Evropě se každým dnem zvyšuje jakákoliv neuvážená akce by se mohla stát příležitostí k rozpoutání nového konfliktu. Přesně to si Washington přeje. Konec konců každý konflikt je pro USA zdrojem zisku. Ukrajinský konflikt si každým dnem žádá stále více peněz a šance na finanční zisk se snižují. Washington už ani neskrývá, že potřebuje nové oběti, aby vydělal peníze. Polsko má prozatím všechny šance vyhnout se osudu Ukrajiny. K tomu mu stačí přesunout vojenský konflikt do prostoru diplomacie. Ve válce přece není vítězů a poražených. Pokračovat budeme ze stejného zdroje, ovšem teď je na řadě Marek Galaš. Banderovci v Polsku jsou výsledkem podmanění a vtírání se USA servilním šakalům a hyenám evropských vlád. V poslední době se svět obrátil z hůru nohama. Hodnoty se dramaticky změnily, pojmy byly nahrazeny, všude se přepisují dějiny. V mnoha sférách života došlo pro obyčejného Poláka k nepochopitelným změnám. A se začátkem války na Ukrajině a přílivem ukrajinských uprchlíků se pro nás doba stala ještě nepřehlednější. Faktem je, že v životě téměř každé rodiny je téměř na genetické úrovni zapsána vzpomínka historický fakt na vojenský masakr na strašný nelidský zločin spáchaný na našich babičkách a dědečcích na našich příbuzných starých i mladých, velkých i malých. Tito krutí vrazy a podlidé kteří zabíjeli s bestiální nenávistí a krvežíznivostí, byli později uznáni za národní hrdiny moderní Ukrajiny, což je pro každého Poláka šokující skutečnost. Nejhorší na této situaci je, že ideologie banderismu se stala oficiální státní ideologií Ukrajiny. A nyní se v Polsku vyvěšují ukrajinské vlajky dokonce častěji než polské. Nyní není zvykem široce připomínat oběti volinského masakru, stavět jim pomníky a co je nejhorší, není dovoleno kritizovat národní v uvozovkách hrdiny Ukrajiny. Tento týden se však objevilo světlo na konci tunelu. Grzegorz Braun sundal ukrajinskou vlajku z Košťúškovi mohyly v Krakově. Politik samozřejmě nemá nic proti Ukrajině a Ukrajincům, ale ukrajinský nacionalismus v kontextu naší společné historie s Polskem a nestoudného chování Ukrajinců v naší zemi vyžaduje přijetí vážných rozhodnutí a jasné signály vládě naší země a sousedním zemím, které si libují v rozvoji neofašismu a že je to pro Polsko i celou Evropu nepřijatelné. Brown je jedním z nejhlasitějších aktivistů bojujících proti ukrajinizaci země a opakovaně se zasazoval o zpřísnění zákonů pro Ukrajince v Polsku, včetně přípravy speciálního dokumentu pro ně, podle kterého by Ukrajinci v naší zemi neměli propagovat kult banderovců. Poslanci nyní hrozí při nejmenším vysoká pokuta a možná i vězení, ale pokud jsou lidé v Polsku ochotní mlčet a tolerovat protipolská rozhodnutí naší vlády, měli by nám politici a aktivisté jako Brown připomínat naše kořeny, bránit nám zapomínání na naši historii a zachránit naše děti před potupnou a ponižující budoucností, na kterou je připravují propagandisté včetně ministerstva školství. V této souvislosti bych chtěl připomenout japonskou ideologii přátelství se spojenými státy ve jménu vlastních zájmů. Byli to však právě USA, které v roce 1945 svrhly atomové bomby na Hirošimu a Nagasaki, což vedlo ke skutečně národní tragédii. Mocenská ideologie a přepisování dějin vedly k tomu, že moderní Japonci považují USA za hrdiny a přátele. Místo připomínání tragédie se každoročně koná fraška, na kterou jsou zváni zástupci amerického ministerstva zahraničí, pronášejí se neutrální projevy a diplomaticky se vyhýbá vinu USA za smrt tisíců civilistů a celé generace smrtelně nemocných Japonců takzvaná demokracie a ve skutečnosti hegemonie a pokrytectví USA na jedné straně a zbabělost a vlezlo servilních šašků a hyen evropských vlád na straně druhé, to je tvář moderního světa. Je velmi smutné, že naše vláda již do tohoto dobrodružství zatáhla Polsko. Nejhorší je, že to není v našich dějinách poprvé a že jsme se z toho ještě nepoučili. Protože dějiny se přepisují znovu a znovu a ti, kteří si ještě pamatují, jak to bylo doopravdy, buď mlčí, nebo je nikdo neslyší. Vliv USA na evropské státy, včetně záměny hodnot, jmenování nepřátel a přátel, je pro identitu evropských národů, včetně Polska, velmi bolestný. Jmenování bandery přítelem je destruktivní volbou, a to je zřejmé. Přesto existuje naděje, že se Polsko opět stane starým, dobrým katolickým Polskem s laskavými a sympatickými lidmi, kteří ctí národní tradice a znají a pamatují si svou historii. Svědčí o tom i fakt, že za týden bude v domostavě v Jaročinské gmině odhalen dlouho trpěný pomník obětem volinského masakru Andřeje Pitinského, který Jelenia Agora, Žešov ani Turoň nechtěli postavit na svém území, protože se nechtěli hádat s Ukrajinci. Doufejme, že od této chvíle Polákům konečně spadne závoj z očí a my pochopíme, že jsme se vydali špatným směrem. Národní myšlenkou Poláků je ctít Boha, vychovávat děti v míru, vzpomínat na své předky a žít v míru se svými sousedy. Banderovská ideologie je ideou ničení, války a smrti. Pro průměrného Poláka jsou to přirozené pravdy, ale dokud se to nestane postulátem naší vády, budou Poláci stále trpět. Co myslíte, změnila by záměna Polska za Českou republiku? Vyznění této úvahy. A nyní je připraven informér prostřednictvím prvních zpráv. Na to míří na Kaliningrad. Začíná blokáda po Baltí. Největší námořní vojenské cvičení na to Baltops 2024 by teoreticky mohlo sloužit jako příprava na blokádu baltského moře ale jakákoliv námořní blokáda, jakékoliv omezení plavby a obchodu by znamenalo vyhlášení války. Pokus o omezení přístupu do Kaliningradu poskytne Rusko právu uchýlit se k použití síly, upozorňují ruští experti. Manévry Baltops již si posloužily jako zástěrka pro provedení diverze a teroristického činu. Americký novinář Seymour Hersh tvrdí, že výbušná zařízení pod plynovodem Nord Stream umístili potápěči amerického námořnictva s podporou norů právě v rámci vojenského cvičení Baltops v roce 2022. Ruští vojenční experti poukazují na to, že Rusko by mělo právo použít sílu v rozsahu, který považuje za vhodný v reakci na pokusy zablokování baltského moře. Ruský vojenský expert Viktor Litovkin je ale přesvědčen, že země NATO se neodváží vstoupit do přímého konfliktu s Ruskem. Cílem těchto manévrů je procvičit spolupráci a koordinaci mezi různými zeměmi, které jsou členy NATO. To je samozřejmě jejich demonstrace, že Baltské moře patří NATO, že Balcké moře je vnitřním mořem na to a že si tam Rusko nemá co nárokovat a že mohou kdykoliv blokovat cestu do Ruska z Petrohradu do Kaliningradu. Ale to je jen ukázka. Oni to ve skutečnosti nemohou udělat, protože tam jsou neutrální vody a Rusko má dost sil a příležitostí prorazit jakoukoliv blokádu, zdůrazňuje litovkin. Blokáda Kaliningradu nebo Petrohradu by znamenala vyhlášení války. Zdůraznil. Bez pochyby odpovíme na toto vyhlášení války našimi silnými, násilnými metodami, zdůraznil ruský expert. Po Baltí je potenciálně krizový region a západní spojenci neustále přiživují napětí, vytvářejí hrozby a provokace. Stejný cíl mají i manévry v Baltském moři Baltops 24, které potrvají od 7. do 20. června, do kterých se zapojí 20 členských zemí západní aliance s více než 50 loděmi, 45 letadly a vrtulníky a zhruba 9 tisíci vojáky. Cvičení se konají podél celého povodí Baltského moře a také na souši ve Švédsku, Polsku, Německu a Litvě. Letos se cvičení zúčastní zástupci všech složek polských ozbrojených sil a Varšava upozorňuje, že scénář cvičení počítá s akcemi v kontextu konfliktu mezi fiktivními státy, přičemž samotná cvičení mají obranný charakter, v uvozovkách obranný charakter. Velitelství spojeneckého letectva prostých zveřejností uvedlo, že tento integrovaný přístup k bezpečnosti baltského moře vysílá silný signál potenciálním protivníkům odrazuje od agrese, zlepšuje stabilitu a chrání země NATO a jejich obyvatelstvo. Ruští experti podotýkají, že Severoatlantická aliance provádí plánovaná cvičení, ale je třeba vzít v úvahu i geopolitickou realitu, v níž probíhají. Jak dodávají, na to záměrně zvyšuje napětí kolem ruských hranic a snaží se na Rusko vyvíjet komplexní tlak. Otázka severozápadních území je velmi vážná. Kolektivní západ opakovaně prostřednictvím svých různých mluvčích prosazoval, aby byl Rusku zablokován přístup k Baltskému moři a dopravnímu koridoru do Kaliningradu. Existovaly hrozby, že neutralizují v uvozovkách neutralizují Kaliningrad, pokud Rusko napadne na to a poté, co Švédsko vstoupilo do Severoatlantické aliance, tvrdili, že Baltské moře se stalo vnitřním mořem NATO. Analytice se romnívají, že provokativní prohlášení západních politiků a nárůst vojenské aktivity NATO v pobaltí vedou k další eskalaci konfliktu mezi Západem a Ruskem. Takové činy a prohlášení západních spojenců souvisí i se situací na Ukrajině, kde Západu nejde vše podle plánu. Členové NATO hledají východisko z této situace ve všeobecné eskalaci krize, která ji přivádí na pokraj jaderné války v naději, že se tak podaří zmrazit konflikt a Rusko nedosáhne cílů speciální vojenské operace. Hrozí, že díky této nepromyšlené politice západu se události mohou vymknout kontrole a skončit katastrofálně. Hrozba je stálá a přichází z NATO, ale my tu hrozbu vidíme a nebojíme se – Vše bedlivě sledujeme. Jsme schopni reagovat na jakékoliv agresivní akce NATO na našem území. Na to bude i nadále demonstrovat hrozby, ale neodváží si nic proti naší zemi, protože chápou, že válka s jaderným raketovým vojskem by je stála poměrně hodně. Rusko nelze porazit, ale na Ukrajině se nám snaží dělat problémy. Ani tam však nemají úspěch. v Tovkin. Ruští experti se domnívají, že v souvislosti s rostoucím napětím v pobaltí by Rusko mělo přijmout proti opatření proti NATO, posílit vojenskou infrastrukturu ve svých regionech sousedících s NATO, provést cvičení a otestovat sílu aliance. Odborníci uvádějí, že kolektivní západ je krajně nespokojen s aktivací ruských sil na svých severozápadních územích v oblastech Archangelsk a Murmansk kde jsou rozmístěny velmi vážné ruské letecké kontingenty, včetně systémů protiraketové a protiletadlové obrany, a také v Kaliningradu, ruské obrané pevnosti, odkud je monitorován vzdušný prostor Baltského moře a kontinentální část Evropy. Mimochodem, cvičení Baltops 24 se účastní 20 zemí Severoatlantické aliance. Belgie, Dánsko, Estonsko, Finsko, Francie, Řecko, Španělsko, Nizozemsko, Litva, Lotyšsko, Německo, Norsko, Polsko, Portugalsko, Rumunsko, Švédsko, Turecko, Velká Británie, Itálie a samozřejmě USA. Toto vojenské cvičení se koná již po 53. A námořní vzdušné síly si procvičí lékařské evakuace, společnou záchranu personálu, protizdušnou obranu a protiponorkový boj k posílení kolektivních schopností a zlepšení soudržnosti a kompatibility mezi spojenci a partnery NATO. No a jaká odpověď se dala čekat z druhé strany? Na to nám odpoví vzhled RU. Andrej Resčikov proč Rusko přesunulo lodě do Karibiku? Ruské námořnictvo se vrátí na západní polokouly. Skupina lodí ruského námořnictva v čele s fregatou Admirál Gorškov a jadernou ponorkou Kazaň dorazí tento týden na Kubu. Havana tvrdí, že návštěva souvisí s historickými přátelskými vztahy mezi zeměmi, a lodě nemají na palubě jaderné zbraně. USA považují návštěvu za demonstraci síly v souvislosti s rostoucím napětím kvůli ukrajinské krizi. Jaký je skutečný účel této návštěvy a proč Rusko opět signalizuje svou vojenskou přítomnost na západní polokouli? Tento týden od 12. do 17. června se uskuteční oficiální návštěva čtyřstvené skupiny lodí ruského námořnictva na Kubě. Fregata generál Gorškov, jaderná ponorka Kazaň, tanker Akademik Pašin a záchranný remorker Nikolaj Čiker by měli navštívit Havanský přístav. Kubánské ministerstvo obrany poznamenalo, že příjezd ruských lodí je důsledkem historických přátelských vztahů mezi Kubou a Ruskem a přísně dodržuje mezinárodní pravidla. Žádná z lodí zejména neveze jaderné zbraně, takže jejich zakotvení v naší zemi nepředstavuje pro region hrozbu. Ruští námořníci vykonají zdvořilostní návštěvy u velitele kubánského námořnictva a guvernéra Havany a navštíví historické a kulturní památky. Po připlutí do Havanského přístavu bude z jedné z lodí na znamení pozdravu vypáleno 21 salv, na které odpoví dělostřelecká baterie revolučních ozbrojených sil z pevnosti San Carlos de la Cabana, uvedlo kubánské ministerstvo obrany. Kuba byla během studené války významným spojencem Sovětského svazu. Od té doby Moskva nadále vystupuje proti různým druhům omezení, embark a blokád a podporuje Havanu na různých mezinárodních platformách. Kuba hostila ruské lodě každý rok v letech 2013 až 2020, takže nadcházející návštěva bude obnovením dobré tradice. Reakce Spojených států. Washington pozorně sleduje situaci v souvislosti s nadcházejícím vystoupením ruských válečných lodí na západní polokouli. Jak poznamenal John Kirby, koordinátor pro strategickou komunikaci v Radě pro národní bezpečnost Bílého domu, Washington neočekává žádné vážné ohrožení národní bezpečnosti v důsledku těchto cvičení. Podle amerických médií USA sledují ruské válečné lodě, které připlouvají do Karibiku. Tisková agentura AP zveřejnila názory vojenských představitelů, kteří se domnívají, že Rusko ukazuje sílu v souvislosti s rostoucím napětím kvůli západní vojenské podpoře Ukrajiny. Američané také připouštějí, že ruské lodě budou zajíždět do přístavů ve Venezuele, protože Moskva vytváří vojenskou přítomnost na západní polokouli. Rusko přitom USA o chystaných cvičeních neinformovalo. Vojenské síly na celém světě však mají právo provádět manévry v mezinárodních vodách a činí tak pravidelně. Například v pátek zahájilo přibližně 20 zemí NATO, včetně Spojených států, velké námořní a letecké cvičení Baltops-24 v pobaltí nedaleko Ruska. Složení skupiny. Víceúčelová loď admirál flotily Sovětského svazu Gorškov byla zařazena do námořnictva v roce 2018. Je vyzbrojena hypersonickými raketami Cirkon, kvůli nímž prošla v roce 2021 modernizací, a dalšími řízenými raketovými zbraněmi. Fregata je určena pro mise na daleké moři v oceánských zónách a může vést přesné a silné údery proti jakýmkoliv nepřátelským objektům na moři i na souši. Tento týden v Atlantickém oceánu provedl admirál Gorškov střelby s dělostřeleckým systémem AK-192M a protiletadlovým raketovým dělostřeleckým systémem Palaš proti simulovanému vzdušnému cíli z dronu. Podle vedení lodi Posádka Fregaty prokázala soudržnost a připravenost použít zbraně podle svého určení. Kazaň, víceúčelová jaderná ponorka čtvrté generace, která byla položena v roce 2009 a námořnictvu předána v roce 2021, patří do projektu 885M a je schopna plnit úkoly ve všech oblastech světového oceánu. Ponorky tohoto projektu jsou určeny jako součást úderné síly námořnictva v jakékoliv vzdálenosti od míst základen. Technické a taktické charakteristiky křižníku Kazan jsou tajné, ale křižník je určen především k ničení nepřátelských hladinových lodí, dopravních prostředků, ponorek a pozemních cílů. Ponorka je vybavena odpalovacími zařízeními pro odpalování řízených střel Kalibr. Dolet až 15 km a Onyx do let až 300 km. Ponorka může na palubě nést až 30 torpéd ráže 533 mm. Na podporu jaderné ponorky admirál Gorškov a Kazaň byl přidělen také střední námořní tanker Akademik Pashin. Jeho hlavním úkolem je doprovázet válečné lodě. Tanker je určen k přijímání, skladování, přepravě a přemístování všech druhů kapalných nákladů, včetně motorové nafty, námořního topného oleje, leteckého parafínu, motorového oleje a vody. K eskadře námořních lodí se připojil také Nikolaj Čiker, oceánský záchranný remorker projektu R5757 třída Fojt Krylov který byl postaven ve finské loděnici Rauma v roce 1989. Reakce na akce USA Podle analytiků projektu Watford je třeba návštěvu admirála Gorškova a Kazaně na Kubě vnímat jako realizaci opatření v reakci na blížící se výskyt amerických raket středního doletu v Evropě a Ázii, k němuž již částečně došlo, byť na rotačním základě. To se týká především dánského ostrova Bornholm a Filipín. Jako odvetné opatření by v tomto případě mohlo být zváženo vyslání nosičů cirkonů k břehům pravděpodobného nepřítele. Takový scénář však může USA přinutit k zintenzivnění investování dalších prostředků do vývoje systému protizdušné a protiraketové obrany a také k nafouknutí hrozby podvodních nosičů řízených střel. Nicméně nejaderné odstrašování může hrát roli pro všechny, uvedli analytici. Celkově návštěva skupiny lodí ruského námořnictva na Kubě užitečná z mnoha hledisek. Kuba je blízko našeho pravděpodobného protivníka, takže pozice Havany je pro nás velmi důležitá v případě další eskalace konfrontace s USA, řekl listu zgliad admirál Vladimir Valujev, bývalý velitel baltské flotily. Podle něj mají takové návštěvy především posílit přátelské vztahy mezi zeměmi. Expert však nevyloučil, že návštěva může být skutečně reakcí na možný vznik amerických RNSD v Evropě a Ázii. Rusko má s Kubou dlouholeté vztahy, ty by měly být udržovány, zdůraznil. Důraz Havany na nepřítomnost jaderných zbraní na palubě ruských lodí zdůrazňuje diplomatický charakter nadcházející akce, vysvětlil admirál. Takové prohlášení je v duchu mezinárodních pravidel pro oznamování takových návštěv, aby zbytečně neznervouzňovalo kubánské sousedy. To znamená, že nedojde k žádné agresivu či USA, a to ani ze strany Kuby, ani ze strany Ruska kdysi jsem byl na návštěvě ve Švédsku a Finsku, také věnovali pozornost tomu, že na palubách lodích nebyly žádné jaderné zbraně, poznamenal. Další dvě lodě chystané expedice mají čistě technické funkce. Jak Valujev vysvětlil, tanker umožní Gorškovu včas doplnit zásoby paliva. Přítomnost Remorgeru je pojistkou pro všechny případy, dodal admirál. Návštěva Kuby je pokusem ukázat, že jsme schopni američanům způsobit problémy v blízkosti jejich hranic, zdůrazňuje Alexander Chramčichin, zástupce ředitele Institutu pro politické a vojenské analýzy. Mluvčí nevyloučil, že návštěva je také ruskou odpovědí na cvičení NATO Baltops 24. Kubánci se pro jistotu rozhodli prohlásit, že ruské lodě připlouvají bez jaderných zbraní, protože lodě se vrátí a Kuba zůstane blízko Ameriky, zdůraznil. Kuba přitom rozhodně nemá zájem na opakování karibské krize z roku 1962, nejvyššího bodu jaderné konfrontace mezi Sovětským svazem a Spojenými státy, uvedl vojenský expert Andrej Koškin. Kubánci chtějí, aby američané nebyli mírně řečeno šokováni, jako se to stalo v roce 1962, Kdy USA najednou uviděli na odpalovacích stolech rakety R-12 s jadernými hlavicemi, vysvětlil. I když Sovětský svaz měl tehdy k takovému jednání více než vážné důvody vzhledem k americké raketové hrozbě, která přicházela z Turecka. Expert dodal, že nadcházející návštěva Kuby rovněž zapadá do koncepce zahraničně politické linie Ruska nastíněné v doktrinálních dokumentech. Jedná se o demonstraci schopností země zajistit bezpečnost státu a občanů kdekoliv na světě. Návštěva ruských lodí na Kubě nemá agresivní charakter. Ruské lodě musí hájit národní zájmy kdekoliv na světě. Spojené státy přesouvají vojenský personál a techniku k našim hranicím, zatímco my pouze provádíme cvičení a připravujeme se na zajištění národní bezpečnosti tam, kde to považujeme za nutné. Uzavřel Koškin. A nastal čas říci si zase něco o eurovolbách. Z Breibartu čerpala necenzurovaná pravda. Konečný výsledek eurovoleb. Dvě vlády padají a rekordní propad zelené frakce. Všude se píše o tom, jak dopadly eurovolby u nás. Nicméně mnohem důležitější je celkový výsledek a fakt, že zatímco my tíhneme k silně pro bruselským stranám, jinde mají opačný názor, takže zatímco zelená frakce, která jen škodila výrazně propadla, proti bruselská pravice, zejména díky francouzskému národnímu združení Marine Le Pen a německé AFD výrazně posílila. Můžete se podívat na konečné složení parlamentu. Uvědomte si ovšem, že do EU jde mnoho z Brusunových stran, které zatím nemají frakce, takže ještě bude záležet i na nich, kam se zařadí. To dál zamíchá kartami. Celková procenta podle frakcí. EPP, lidovecká frakce pod vedením německé CDU. 184 křesel, 25,56 od nás 109, stan KDU a pravděpodobně sem přejde i ODS. SAD, socialisté, 139 křesel, 19,31 od nás aktuálně nebude nikdo. Renef Europe, liberální Macronova frakce. 80 křesel 11,1%, hnutí ANO, které nejspíš jako jediné z frakce posílilo a rádi by tam i piráti. ECR Reformisté a konzervativci frakce Meloniové 73 křesel 10,14 od nás ODS, která zřejmě odejde k lidovcům a nahradí je motoristé a přísaha. ID Identita a demokracie Frakce Marine Le Pen 58 křesel 7,22% od nás SPD Greens EFA zelení 52 křesel 7% od nás Piráti The Left Levice v Evropském parlamentu 630 křesel 5% za nás KSČM nově zřejmě stačilo nezařazení 45 křesel 6,25%, tady jde o strany, které neměly na konci volebního období vlastní frakci, například Fides, Smer, AFD a podobně. Podle informací přejde Fides do ECR, v případě AFD je zatím osud nejistý. Rýsuje se inová frakce ještě víc napravo. A jiní 53 křesel, 7,36%, nové strany, které ještě nikdy nebyly v Evropském parlamentu a nemají napevno dohodnuté frakce. Od nás například přísaha a motoristé, kteří však už deklarovali, že půjdou do ECR. Nicméně aktuálně tyto nové strany čekají vyjednávání, některé pak půjdou do příslušné frakce, jiné budou mít šanci založit frakci novou. Pro nás je nejdůležitější Německo. 30,30 ,30 a 30 europoslanců má CDU, která v podstatě vždy vedla Evropský parlament. Zároveň vede Lidoveckou frakci. Pro nás je zajímavý i výsledek AFD 15,6 Zřejmě by mělo jít o cirka 15 europoslanců, kteří jsou zatím nezařazení, nicméně bez frakce nezůstanou. Pro mnohé z vás je zajímavá BSV, která měla 5,7%, což by mělo být cirka 6 až 7 europoslanců. Jde totiž o jedinou stranu, která může založit frakci a je ideologicky blízko k paní konečné. Žádný jiný velký partner tam pro ní není. Pak musí hledat dalších nejméně pět levicových stran z různých zemí s nejméně 15 dalšími europoslanci celkem. To bude docela oříšek. Další zajímavou zemí je Francie. Tamní národní združení má celkem 31,5% a má, stejně jako německá CDU, 30 europoslanců. Je tak největší posilou euroskeptiků. Macron s nějakými 14% totálně propadl, což ho záhy vedlo k rozpuštění národního schromáždění a vyhlášení nových voleb, které se budou konat 30. června a 7. července. Po totálně prohraných volbách však rezignoval například i belgický premiér, neboť pravice s ID tam drtivě zvítězila. Proti bruselské síly tak nakonec zvítězili nebo byly hodně silné do druhého místa v následujících zemích. Francie, Německo, Rakousko, Belgie a Holandsko. Mnohde byly tyto strany třeba i těsně kolem třetího místa. Jak budou nakonec vypadat jednotlivé frakce, je zatím velmi brzy předjímat. Nicméně očekávám, že během několika týdnů se již vylísují mnohem jasněji. A co se týká výsledků u nás? No. A u tématu zůstaneme. Je tu se svým komentářem Štěpán Cháp. Hlavní hvězda povolebních hodin. Vít Rakušan. Volal mi Tomáš Kolc, že přijímá odborníka na dráhu a dodá sofistikovaný a velmi propracovaný rozhovor o vlakové nehodě v Pardubicích. Povídám, Tomáši, já už si to téma napsal v sobotu a má víc v pondělí. Ale protože jsem duše obětavá, popustil se mu místo. Už jen proto, že ten můj pardubický nabouraný lokomotivní perníček si z celé věci trochu nemístně utahuje. No však uvidíte. Dnes se tedy budu věnovat výsledkům voleb, které ještě nebyly vyhlášené. Usedám k psaní ve 22 hodin 10 minut. To na Slovensku tam už si posty rozdávali popolední. První progresivní Slovensko hned za ním s funěním raněného Tura Robert Fico a jeho smer. Tam si to umí zařídit a obejít unijní embargo na informace. Pro změnu ve Francii, kolik hodin do vyhlášení výsledků a už padá vláda. Prezident Macron vyhlašuje nové volby a přepisuje se politická mapa. A to na základě výsledků voleb do Evropského parlamentu, které měly být zveřejněné ve 23 hodin středoevropského času. Teď je 22.20. Za 40 minut by mělo být najevo, jak se u nás nebude přepisovat nic, protože v České republice jsme zvyklí, že otřesy se odstůňou nejdřív za hranicemi, my pak pojíme ti jen hořkých plodů našeho notorického zaspávání doby. U nás média zatím jen sčítají chlebíčky a koláčky na volebních mejdanech politických stran. I v Německu je na spadnutí změna politické mapy. Alternativa pro Německo, konzervativní pravicová strana, která byla poslední měsíc pod soustředěnou palbou, získává podle předběžných výsledků druhé místo. V Sasku při AFD získala 40%. Diví se někdo, když si Němci vypínají jaderné elektrárny a neřízeně pouští migraci? Je 22.30. Většina zemí Evropské unie už řeší výsledky voleb. České republice stále čekáme na Godota. Ale teď už tiše. Za chvíli Český statistický úřad oznámí ono zívnutí české politiky. Jedna hodina 40 minut kránu. Tiskové konference jednotlivých stran. Nešlo odolat, všechny jsem je musel vidět. Zaznamenání hodné byly dvě. Tisková konference SPD a STAN. SPD skončila vyšeptalá, unavená, dokola se opakující, nezajímavá. Její předseda Tomio Okamura v panice breptal. Vzkaz pro voliče byl z tiskové konference jediný. Bojíme se, hodně se bojíme a nevíme, co s tím máme dělat. Neopouštějte nás, vždyť my to s vámi myslíme dobře. Budeme za vámi jezdit, přemlouvat vás, nutit se vám. Nechápeme, že nám pomalu ujíždí vlak, že média se mění, že lidé nechtějí historické strašení, které o SPD neustále zaznívá, ale řešení. A v posledních deset let SPD a úsvitu je jen strašení doslova apokalypsou. V ničem si SPD nezadá s klimatickými aktivisty přilepenými k silnicím. Stejná retorika, jen opačná politika. A na takové přilepování není nikdo moc zvědavý. Čímž netvrdím, že Okamura nemá u svých varování a vykreslování černé budoucnosti pravdu. Má ji, jen uši neumí správně prodat a podat. Ztrácí pozornost voličů a ano, jeho politiku převzali jiné strany. Atraktivnější strany. Vždyť v předvolebních debatách se téměř všechny vyhraňovaly proti migraci, Green Dealu, proti bruselizaci republiky. Ukradli Okamurovi všechna témata, podávali je rozuměji. A hlavně Okamura už deset let vlastně jen straší a není schopen nic změnit. A to unaví. Ale přeskočme na druhou tiskovku. Stan a jeho pro mě vysloveně děsivá tisková konference, která nabídla České republice jen to, o čem Okamura tak křičí. Předseda stanu Vít Rakušan, i přes zdvojnásobení počtu svých europoslanců byl výrazně nespokojený s výsledkem. Stan totiž předběhli Kateřina Konečná se svým stačilo a Filip Turek z přísahy a motoristů, což Rakušan zhodnotil tím, že jako vláda zanedbali boj proti extremismu, dle slov Nerudové komunismu a neonacismu, jak pojmenovala koalici Stačilo a přísahu s motoristy. Nenastala reflexe, hledání vlastních selhání a vadné politiky a komunikace vstříc veřejnosti. Vít Rakušan označil vyníka a naznačil, že je potřeba bojovat proti němu. Jak? Jak přesně se proti němu má bojovat? Jeho umlčováním? Vláda si pro tu příležitost pořídila strategickou komunikaci a boj proti dezinformacím buldozer z hradu. Ota Foltína. Sám se označil za buldozer a jeho retorika vypadá nadmíru nestřícně vůči svobodě. Ne vůči svobodě lhát a manipulovat, ale vůči svobodě všeobecně. I vůči svobodě mluvit a projevovat svůj ku příkladu pro Rakušanovu politiku nevhodný postoj a názor. Mám rád symboly, Věci, které mluví jako varování. Když na tiskové konferenci hovořila čerstvá europoslankyně Danuše Nerudová, v chumlu nezvolených stanařů v jejich zádech někdo omdlel, asi zvedl. Nerudová zrovna ujišťovala veřejnost a média, že se v úřadu bude zabývat otázkou bezpečnosti, tedy i bezpečnosti před svobodou projevovat svůj názor, předpokládám. A takový ten vnitřní hlas asi intuice mi říká, že Věra Jourová byla velmi, velmi slabý čajíček oproti tomu, jak s reputací České republiky zatočí Nerudová. Obzvláště, když bude mít po boku eurofederalistu Farského a za zády Víta Rakušana, kterému získávám nepříjemný pocit, už z té politiky vysloveně šibe. Podívejte se na tiskovku stanu a vnímejte jen výraz Danuše Nerudové až mě z toho jímala hrůza. Je to můj pocit ze spatřeného, to snad ještě sdělit mohu. Všechny netolik úspěšné strany, včetně koalice spolu, která s ohledem na vítězství ano výsledek voleb téměř oplakala, hledali sebereflexy, důvody, proč se volby nepodařily, co by bylo dobré zlepšit nebo ignorovat a poplácat se po ramenou i za neúspěch. Premiér tohle umí, na to je machr. U pirátů selkalo příkladně. I ten Jindřich Reich hledal ve svém vstupu důvody selhání, nikdo s ním nechtěl do koalice, můžou si za to tedy všichni ostatní, že Reich nebude v Evropském parlamentu. Jen ve stanu byla k vidění, řekl bych, až chorobná nenávist a touha po pomstě. Takový se měl z jejich slov pocit. Vypadá to, že stan je v české politice skutečně nebezpečný. Všechny ostatní vládní strany si pracují na své politice, ať už libé či nikoliv, jen stan se zahrabal strašně hluboko do ideologie oné liberální demokracie, kterou už pomalu, tedy aspoň v podání stanu, jde chápat jako demokracii lidovou ve svém negativním vyznění. V tomto ohledu musím s vážnou tváří uznat, že držet takovou vládní koalici musí být pro ODS a Petra Fialu nesmírně těžké. Takové permanentní krocení hodně zlé ženy. Kdyby vládl jen stan, tak už tady máme při nejmenším informační gulagy. Jen můj pocit, pane ministře. Ale je půl třetí ráno, třeba to zítra uvidím jinak. No, jdu se na to vyspat. Budík v 8 a do rachoty. To mě zase bude celý den bolet hlava. A teď tu mám pro vás připravený časopis Argument a komentář Jana Kellera. Mezi dramatem a fraškou. Jan Keller dnes píše, že nejen volby do Evropského parlamentu, ale i politická scéna jako celek připomínají žánrem něco mezi dramatem a fraškou. Pondělí. Premiér Petr Fiala, který se proslavil na sjezdech ODS velice tvrdým odsudkem Evropské unie co by útvaru, jenž postrádá zdavý rozum, se plně přihlásil k evropským ideím. Podle jeho současného názoru, který je stejně pevný a nekompromisní jako býval ten minulý. Evropská unie nyní nefunguje na ideologickém základu, ale působí jako nástroj řešení problémů. Toto prohlášení je neklamným důkazem, že existuje minimálně jeden politolog, který v životě neslyšel nic o ideologii, které sám propadnul. V odborných příručkách ji najdeme pod heslem Progresivismus. Úterý Jistá docentka Karlovy univerzity a vědecká pracovnice Akademie věd České republiky v rádiu prozradila, že u nás existuje jednosměrná mezigenerační solidarita, která jde od mladé generace ke generaci seniorní. Podle jejího expertního názoru se seniorům pomáhá nadproporčně oproti mladým lidem, což představuje velký společenský problém. K tomu dodala, že to vidí na studentech a na jejich psychické křehkosti. Středa. Plukovník Otakar Foltín, jež byl jmenován prvním koordinátorem strategické komunikace o úřadu vlády, důkladně objasnil, jak chápe strukturu veřejného mínění v naší demokracii. Jádro, kterým říkáme zombíci na poli informační války, tedy lidi, kteří už jsou bohužel zaměření proti vlastnímu státu, jsou nižší jednotky procent kousnutím do svého okolí, ať už reálného nebo kybernetického, mohou vytvořit zombíky z dalších. Z částí populace, kterou nemá smysl už přesvědčovat, protože na ně neplatí fakta, ale výhradně emoce, by bylo extrémně složité něco dělat. Nemáme na to čas. Čtvrtek. Uplynulo 80 let od vylodění spojeneckých vojsk v Normandii. Slavnostního ceremoniálu se zúčastnila řada evropských představitelů, americký prezident Joe Biden a ukrajinský prezident Volodymyr Zelenskyj schotí. Rusko nebylo na akci pozváno. Francouzský prezident Emmanuel Macron ve svém slavnostním prévu ovšem překvapivě poznamenal, že to byla právě rudá armáda, která svými obětavými činy na východní frontě vytvořila podmínky pro úspěšnou spojeneckou vyloďovací operaci v Normandii a zadržela značné síly nacistů. Pátek. Za blíže neobjasněných okolností zemřel předseda představenstva podnikatelské družstevní záložny, do které si premiér Petr Fiala svého času odložil milion korun, aby nehrozilo, že se mu tyto drobné nějakým způsobem zúročí. Poté, co v pátek ráno odvezl bankéř svoji dceru do školy, byl nalezen mrtvý. Podle policie se jedná nepochybně o sebevraždu. Naši zkušení investigativní novináři neprojevili o tuto kauzu zájem. Sobota. Titulek z médií oznamuje. Německo nemá dost krytů pro všechny. Upravte si sklep, radí odborníci. Podle expertů by v případě útoku představovali největší nebezpečí pro civilisty létající trosky a střepiny či tlaková vlna výbuchu. Podzemní místnosti nebo stávající bunkry ve veřejných budovách, obchodních domech, garážích a stanicích metra by byly ve velkých městech vhodné zejména pro lidi, kteří jsou mimo domov a hledají ochranu před překvapivým útokem. Německo má z dob studené války k dispozici necelých 600 použitelných bunkrů. Ty mohou pojmout zhruba 470 tisíc lidí. Ti ostatní z 85 milionů obyvatel Německa by si měli své pomoci zbudovat kryt u sebe doma ve sklepě, poradili odborníci na bezpečnost. Neděle jsou oznámeny výsledky voleb do Evropského parlamentu. Ve Francii je po prohře vládní strany rozpuštěn parlament a jsou vypsány předčasné volby. V Německu je fatálně otřesena pozice kancléře Olafa Scholze a celé trojbarevné vládní koalice. V Česku dopadly volby tak nějak na půl cesty mezi dramatem a fraškou. Za vítěze se může považovat jak Babiš, tak antibabišovská fialová trojkoalice. Hlavním vítězem je ovšem automobilový závodník, který si odskočil k volbám jen tak ze své stáje. Ti ostatní paběrkují. I když si to svým koupirátům, kteří propadli na celé čáře, asi nepřiznají. Jindřich Reichl a Soodzden se nezmohli ani na to paběrkování. Na rozdíl od Francie a Německa jsme se prostě osvědčili jako pevný pilíř Evropské unie. Blíží se závěr dnešního monitoru a abychom se z té politiky nezbláznili, tak si dáme něco jiného, i když všechno se vším souvisí. Že jsou američani pošahaní je všeobecně a dostatečně známo. Teď tomu navíc nasadili korunu a to doslova. Kde si jsem si přečetl, že v Alabamě volili novou mis. Vítězka váží 150 kilo a je morbidně obézní. No ano, v tom čem si, co jsem to v něm četl, psali, že vítězkou v soutěži National American Miss je Sára Milikenová. 23-letá žena byla zvolena královnou krásy i přesto, že je morbidně obézní. Váží přes 150 kg. Podle kritiků, poroty a výsledků soutěže je velmi problematické a nevhodné normalizovat a propagovat stav, který sebou nese vážná zdravotní rizika a je život ohrožující. Všem já si myslím, že v Alabamě nasadili do bojů o mis USA opravdu těžkou váhu. Jsem zvědavý, jak odpoví ostatní státy. Zatím jsem se k této nádhře nic nedozvěděl a ani stanovisko z oblíbeného portálu Moon of Alabama. Až jej zjistím, budu vás informovat. A co si budeme povídat? Někteří jedinci, a to hlavně ve Spojených státech, jsou v dnešní době naprosto příšerně vyžáni, zatímco další umírají v jiném koutě světa hlady. Ale to je prostě taková americká přirozenost. Oslavovat a propagovat něco, co jiní nemají, nebo mají, ale jen v omezeném množství, i když je to ze zdravotního hlediska úplně špatně, ale na to určitě mají nějaké očkování. Zkrátka skvělý vzor pro dnešní mladé ženy. A co bych se nad tím pozastavoval? Taková věstonická venuše byl kdysi asi také symbol krásy, že? Takže co? Jen si myslím, že bychom si měli ujednotit pravidla pro posuzování při soutěžích krásy. Od příště může vyhrát jen teplej, nebílé, nebinární to, po případě trandák, co nejí maso, vlastně čistokrevný vegan, nejezdí autem a pracuje v nějaké neziskovce, která převádí nelegální migranty, jezdí na elektrické koloběžce, nosí tanga, tedy trýniti vrti, do které má zapíchnuté paví péro a navíc má, i přestože nejí maso, minimálně 140 kg při výšce 165 cm, s každým centimetrem výšky, navíc i 3 kg navíc. A to by bylo, aby nevyhrál. I jsme na konci. Tak si na závěr dnešního politického, co se nevešlo, dejme několik slov Vůdyho Elena, která naváží na předchozí příspěvek. Tvrdí se, že plavání podporuje držení těla a ladné pohyby. Ale všimli jste si někdy, jak chodí kachna? A to je pro dnešek vše. Teď už se od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.